některé z vás, jako bych už dneska viděl. Dobrý večer, vítejte na Srebrných párech. Já nebudu zastírat, že jsem strávil 30 let jako novinář a proto mě potěšilo, že jsem objevil na Instagramu stránku, která se jmenuje Bizar z médií. Našel jsem tam několik titulků novinových. Pozor, všechny ty titulky jsou reálné, nic jsem si nevymyslel. Tady jich je, já jsem pár titulků v životě napsal, ale tohle je mistrovství, to bych taky rád dokázal. Žena chtěla zabít manžela kvůli fotce s mladší ženou. Nepoznala, že na snímku je ona sama. Jako když zapomenete občas, že vám to taky někdy sluší, že jo? Muž z Klatov má jen jednu ruku. I tak krade, opět musí za mříže. Jsem přemýšlel, jak mu ty policajti nasazovali ty klepeta. Na tu jednu. No nic. Pak tady dvakrát, nic proti Brnu, jo? Ale dva titulky z Brna. Šulina v barvách sanitky. Ode dneška ji můžete vidět v ulicích Brna. Tak stane se takovej překlep, a zase kde jinde najdete šulinu, nežli v Brně. Tam ještě byl jeden zásadní objev učiněn. Našli jsme žlutavou kokotici. Radují se jí homoravští botanici. Pane, nevím, co to je, ale googlujte www.brno.cz. Své setkání chtěla dvojice v Plzni oslavit souloží na věži katedrály. Vrcholu na vrcholu však nedosáhla. Tak nejenom tam jistě. Žena volala strážníky do kadeřnictví. Důvodem byl zoufalý účes. Ne účet. No, někteří z vás. Dobře, slepou stařenku srazilo na přechodu auto. Podle policie se nerozhlédla. To je autentický titulek. A ten poslední trošku ze sportu, tomu se mi dneska taky věnovat. Kotník bolí, ale drží. A tráva mě vždycky vystřelí do nálady. Těší se Petra Kvitová. Já doufám, že budete v náladě. Pojďme na to.